dvěma rukama ho opřít o ty mřížky. Cože? Ne, musíš jeho dvěma rukama na ty mřížky, aby se chytlo kulátko. Tak počkej. Ježiši. Ne, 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 musíš to kulátko otevřít. Musí to být z něj bouchla do kamery, musí to být otevřený. Ježišmoje. Tak jak? Tady takhle hodně, aby bylo někde tady. Tady. Takže počkej, počkej, ruku rychle pryč, rychle pryč, rychle. Já ti řeknu a bude akce, jo? Dáš ho na to teda? Kulátko! Takže, můžeš ho tam dát? A jakože no, šusti, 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 šusti. Takže pojď. Na to si ho měla dát, na to žlutý, pane bože. A opři ho tu mříž. Kde je? Kulátko! Otočený ke mně zády, k tomu salátu, jo? Takže pojď, můžeš. Tři. Kočka, cukra. Pojďme. Tři, dva, jedna. Akce. Tři, dva, jedna. Akce. Polož ho tam rychle, teďka, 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 rychle ještě. Rychle ještě ho tam polož. Vem ho. Dobrý. Ještě pryč, ne to. Musíš tam položit a jít ještě dál, co ti tam vidět nohy. Položu tam, abyš... No, teď tam nejseš vidět. Dobrý, tak já dejdu tam teďka. Ne, musíš ho tady takhle víc doprostřed. To nevadí, ještě víc doprostřed. Tak a pryč, rychle, běž pryč. Ne, to bylo rychle dolů, musel jít dolů. Ještě jednou. Tříkla jedna. Měla s vám ruku, ještě jenom naposled. Tři a jedna, teď. Akce. Dobrý. Ježiši, kulátko.